Školský zákon stanoví, že ředitel školy je jmenován zřizovatelem na dobu 6 let. Ve vsetínských městských základních školách se letos konec tohoto období týkal ředitelů škol na Ohradě a Sychrově. Vedení města přistoupilo k takzvanému předkonkurznímu řízení. Při něm stávající ředitelé pozice obhajovali. Vypracovat museli obsáhlou analýzu školy. Skládá se nebo vychází ze strukturovaného dotazníku, který nám vypoví o té škole v podstatě všechno. Ať už je to oblast výuky, výchovného vzdělávacího procesu, nakládání s lidskými zdroji, jejich motivaci, volnočasové a mimoškolní aktivity, ekonomika té školy i nějaké zhodnocení toho ředitele a jeho strategie do budoucna. Kompletní materiál ředitelé obhajovali před odbornou komisí. Pokud výjdou z té komise známky, protože hodnotíme to jak ve škole, když jsme ve školství, známky do 2,5%, tak ten ředitel zůstává a nevyhlašuje se konkurs. Pokud by ty známky byly horší, tak se bude vyhlašovat konkurs. V letošním roce jsme měli 2 adepty na konkurzní řízení. Byla to základní škola na Ohradě, paní ředitelka Slováková, a základní škola Sychrov, pan ředitel Molek. Oba ředitelé svou pozici před komisí obhájili, jen příprava materiálu pro obhajobu podle nich zabrala víc jak 40 hodin práce. Důležitou částí materiálu byly plány do budoucna. Ředitel Sychrovské základky Michal Molek ve své strategii na příštích 5 let řešil rozvoj školy v několika oblastech. Tak je to oblast materiální, rekonstrukce, revitalizace prostor, tak oblast procesní a například samozřejmě například metodická, kdy pracujeme také na implementaci inovativních moderních metod vzdělávání třeba i na druhý stupeň. O tom, že hodnocení obou ředitelů známkami na výbornou bylo objektivní, svědčí krom počtu i složení hodnotící komise. Komise byla 7členná, takže celkem velká komise, kde by předseda byl starosta, potom jsem tam byl já za sekci školství, vedoucí odboru školství, vedoucí oddělení školství, předseda komise pro výchovu a vzdělávání, Libor Podešva. Potom tam byl ředitel ze školy, která v minulosti prošla konkurzem, to byl vlastně Libor Slováček v loni, takže toho jsme přizvali, a potom tam byl výchovný pracovník té dané školy.